Monča se žlutým Leonem. Já nevím, jak jsme na tom dánském poháru, jestli ho máme odstaný, já myslím, že máme. Ale 4 holky máme. Jo. Je to pořád, teď máme jednu z nich. Jako, stroj si nevybral špatný. To musí nechat. A já si jdu pro kulicha, protože mi mrzne šešelka. Změna, ne? 4, ale 5? 5 dokonce, no, ty brdě. 5? Na Malucha si zapomněl. Jo, no jo. No já jsem ani nezapomněl, pokr napovídal. Aha. Hej, over. Hele, pojď všude. Takovýhle časový. Zabloudí je druhý ruky. Úplně zprolované. Jo. Nemá dost dlouhý výmet a velký kšilt, aby se za něj schoval. Dušane, nepleci to, jo. Jestli kousneš do mikrofonu a budeš mluvit do klobásy, nebude to číslo. Ale to si to zlepek. Já jsem tady poslouchal zážitky, víš? Jak říká. Ludička. Jo, Ludička, jak vyprávěl. Jo. Jak se ptal navigátora. No já nevím, asi doprava, no. V tom případě je navigátor zbytečný, teda, přátelé. To je jenom zátěž. 2 hodiny. Ano,